Vítejte u videa, ve kterém si představíme čínský klon českého Steamboye 2.1, který v Čechách distribuje společnost Gold Drive pod názvem Biknik Bomb Rider a ukrývá se v této krabičce s nápisem Made in China. Atomizer je dodáván v papírové krabičce s nápisem Made in China. Tak. Tak to ta nádhera vypadá. Co nám nabízí? Regulaci vzduchu tímto kroužkem. Jsou zde dva otvory pro přisávání vzduchu, na každé straně jeden. A tímto kroužkem se dají jednoduše přicpávat, tím si regulovat množství přisávaného vzduchu. No a co se týče rozměru, 61,8 včetně dodaného originálního dripu. No, průměr samozřejmě 20,5 mm. Hmotnost včetně dripu 51,6 gramů. No a ještě mohu změřit průměr vnitřku kotelny 14,6 mm, hloubka tak nějak, jakož je to zakřivano, tak se to nedá brát až tak vážně, 13 mm. Takže to jsou základní rozměrové údaje. No a tady, co nám nabízí, jsou zde dva otvory pro nainstalování dvou meshových ruliček třeba a dvou spirálek, tudíž je to dual coil. Nicméně se dá použít i jako single, takže jenom s jednou spirálkou. A další věc je, dá se samozřejmě tento atomizér použít i s knotem, se spirálkou a prostečit knoty, otvory. Jednoduchý. Na rozebírání toho tady moc není. Lze tady stáhnout tento tubus stvrzeného plastu, který má udělaný pěkný náběhy. Jinak samozřejmě je všecko z nerezové oceli. Jinak šroubek upevnění kostry jednoho, respektive minus půl jedné spirálky, druhé spirálky a středový plusový, respektive opravdu center pin, středový kontakt. Lze jej i vymáčknout takto a případně při motání si jej dát pryč na motaci spirálu a pak vrátit do původní polohy. Tak to vrátíme, i to těsnění. No a připojit si kontakt na středový kolík. No. To je asi téměř všechno v tomto zázraku. Je to jednoduchý, prostý. Nádobku takto narazíme zpět. Zašroubujeme
čepici. Kroužek je mosazný, jinak okolo vše stainless steel, rezová ocel. Tak. Takže namotat, naplnit, vapovat. Takže mám namotáno, jakž takž naplníno. Do nádobky se vejde kolem 2,6 ml likvidu. Použil jsem ruličku meše s opletem, nějakou 0,2 nikrotal, 4 otočky, dělá to 1,5 ohmu. Žádnej nízkoohmovej zázrak se nekoná, takže já to dělám tak, aby to fungovalo na všem, třeba i na jegovaterce, takže takto. A použil jsem pouze jednu díru, jednu spirálu, druhou díru jsem zatím nechal volnou, i když se to otočí, tak nic nevytéká. Samozřejmě, kdyby to bylo déle otočený, tak to slzet bude bez debaty. Stačí dírku ucpat třeba silikonovou ucpávkou, která je i k sehnání. Takže to je tento žhavící systém systému Genesis jednoduše na jednoducho a s použitím opletu. Přisávací otvor sedí naproti spirálce, nicméně jsou zde přisávací otvory dva a já jsem jeden otvor ucpal jen tak narychlo plastovou nějakou tyčinkou, protože potah byl velmi nebo bez odporu a to mi maličko vadí, takže to mám vlastně vedený teďkon pouze přes jeden přisávací otvor vzduchu. Tak. Takže takto vyladěno. Ještě jsem zapomněl dodat, že Steamboy je, nebo respektive Beaknik, je označen nápisem, vygravírovaným nápisem na spodním kroužku Steamboy a za ním je sériové číslo, respektive výrobní číslo kusu, toho daného kusu, které by měl mít každý atomizér unikátní. Tady mám nějakých 1505, takže na tomto spodním kroužku je nápis Steamboy a číslo, výrobní číslo. No, když to někam našroubuju, tak zde mohu změřit, že mi to dává nějakých 1,5 ohmu. Můžu na to dát třeba 11 W. Co dodat? Kouří to, funguje to. Je na každém, jakou variantu žhavícího systému zvolí a je na každém, jak si to namotá. Takový to má. Já jenom ještě pro demonstraci ukážu ego baterka 1,5 ohmu. Naprostý luxus. I na ego baterku. Vím, že pro feinschmeckery je toto podřadná záležitost,
ale já ukazuju pouze, že to jde. A jak už jsem zmínil, je na každém, jaký si namotá žhavící systém, jelikož tento atomizér se dodává bez žhavícího systému a je na každém, jak si to namotá. To by bylo asi vše. Já vás zdravím a někdy u dalšího videa se budu těšit. Na shledanou.